Takže nám funguje otáčení, je super. Tady trošku hnusně, to je za trošku pozdější start. Musím říct, že jsem na sebe nechci ještě. Dostal do čumáku. Začíná nám pršet, nádhera. Jak jinak. Jsem si schopný koneknout k chatu z nějakého důvodu. Z nějakého důvodu je chat? Fany. Tak, vydržte chvilku. Tak. Já jsem střílel normálně od vedle, protože jsem neviděl na něj. Aha. Tak, já jdu zjistit, jak jsme na tom se streamem. Tak, výborně, už vidíme chat. Jupsingu, dobré odpoledne všem. Doufám, že... Jo, super. Tak, bude to bez stabilizace. Vypnu tu stabilizaci teďka. Kabely vypadají docela jako zajištěný, že by na ně nemuselo ani pršet. Máme tady nováčky, stream s nováčkama, máme tady kluky od Krotitelů draků. A máme tady Exeho, Tigiho, Brigiho, který se rozhodl, že to vyzkouší taky. Kluci mají za sebou pár rozehrávacích her, aby se aspoň rozhejbali. Já tentokrát nebudu hlavně hrát, ale budu tady hlavně povídat s kamerou. Budu se snažit přežít. Ale já jsem měl tak problém, že jsem nikdo takový, já jsem neviděl ani na zaměřovat. Kluci tady teďka zkoušej a učej se, jak vůbec fungovat se zbraní. Měli jsme tady nějaký zaškytnutí. Zjistili jsme, že Bren už jako hrát nebude, mě už to prostě nebaví, zas blbě feeduje, takže... No, je to Airsoft 3, ale nejsem schopný znít teďka název, což je trochu sere, protože prostě to tak funguje, nevadí. Tak jsem střílil jenom po paměti. Tam byl problém, že vlastně on šel přesně pro mě, když já jsem na tom straně. Kluci poprvé drží zbraň v ruce, tady některý. Já jsem viděl, že se tam dva, no. Ale doporučuju fakt výstup zbraně. Kolik nás tady je? Je nás tady asi 10, 11, něco takového. Ale hrajou aktuálně ve 8 lidech. A mají tady 3 k tomu jako na radění, případně na půjčení zbraní a podobně. Děláme tady takový jako servisní tým, když se něco fuck up. Ale změnilo se to jakhle, nebo ne? No ty, když tak můžeš do dashboardu, ne? Případně vlíst, abys to přenastavil. Doufám. Já myslím, že máš editora. Já myslím, že má editora jakl, ale nejsem si 100% jistý. Co je? Tak stream, nebo? Jo, mám live stream. Ritter se rozhodl simulovat, že dneska radši nebude hrát, tak simuluje, jak jenom může. Že prý si natáhl nohu nebo něco takového, říká. Ano, odehrál 2 hry a pak začal simulovat, že prej jako... Tak. No. Správně. Nezměnilo. Nevadí. Tak tam nechám to na Airsoft 3, já to tak změním do záznamu.
nebudem to řešit. A jim se oblíká, protože bude hrát. Nic to něj. A já vám dám asi drage na někomu teda, no. No, tom... Jestli šupina... Tvě, to bych radši poslal tyhle dva kluky dohromady a proti Dragena, aby mi to vycházelo líp. Když nad tím přemýšlím. Já nevím, asi půjdu znova v lajku, ne? Bych jim dal ještě jednou. Co? Dragena ke mně. No. Jsme dvě a dvě zbraně. Víš? Jestli to chceš udělat tak, že... Nebo jako... Dragon bude běhat, říkám, vykl. Jestli no. A protož si to máš, to tam chycený v tom očku, jakoby... Vydrž, ale takhle. Podrž telefon. Podrž telefon. Jo, takhle. On to má jako kolem dokola. Dobrý. Děkuji. Dík. Já mám jako tady, když tak. Já jsem byl původně s Pekem domluvený, že mu půjčím svýho Brena, aby se s ním zahrál. Ale Bren má prostě problémy s feedováním, se všema zásobníkama, co tady máme. Takže jsem se rozhodl, že Bren už půjde na zeď, že ho vykuchám z těch zajímavých věcí, co jsou vevnitř, a půjde prostě jako tak, jak je na zeď, protože mě nebaví už. Už jsem z něj fakt jako vytočený a sere mi to. Takže AKčko jako je moje hlavní zbraň, teďka jí má půjčenou Piggy, protože si chtěl vyzkoušet nějakou jako kvalitnější zbraň, tím, že normálně tady hrál s těma základníma. Už to změnil, nice, paráda. Není to výbava, je to nějak jinak, tyva, jak je ten příkaz? Co děláš tělem Brena, půjde na to. Půjde na zeď, za mě na počítač, vole. Co bych s ním udělal jinýho? A budu mu říkat my failed project, vole. Ne, já mu tam, udělám mu tam napřed smyčku a pak ho oběsím. Fungují, já jsem z něj stříjel v reálu a není to špatná zbraň, ale ten airsoftový prostě se sere. I jedničkový nebyly celkově špatný. Měli nějaký jako hiccupy, ale jako nebyly úplně špatný. Jo, tebe prohodíme do žlutýho týmu a Dragena dáme na červený tým teda. S tím, že já teda teďka probíhám... A Smiley, děkuju za 27 měsíců, děkuju moc. Je tady Laco s Alešem, tady jsou, učí se očko píka teďka. Tady máte, kluci se učí poprvý airsoft, no, zkouší poprvý airsoft, co to zatím říkáte? Ale ve třech hrách jsem byl zabitý tak 6x a zabil jsem 2 lidi, takže zatím docela jednoho, takže ani moc, ale dal hlavu jako zase. Dostal. Super, že s každou ranou si řekneš, proč jí dostal. Jo, jasně. Zatím rychle učit, tak rychle. A tohle ne. Když jsem dostal oběhnuto do krku, tak jsem přesně věděl, že je tím. Tak, no. A je to dobrý. Líbí se mi to, hodně to. Škopík tady je taky takový jenom jako, no. Jo, půjď se, v pohodě. Akorát teda do té budovy, no. Prosím vás. Jdeme do budovy teď. Teďka, no. Tak jo. Já jsem myslel, že jdem dozadu, víš. Ještě jako nech tamhle pod tím, ať ten neprší zbytečně. Dozadu a pak se sem vrátíme zase. Super. Ještě jenom dotaz, jenom jak si když tak umím smenšit. Kam dohrát teďka? Jo, jasně. Do budovu, jo, dobrý. Táhnou, že do budovy si říkal, že lepší, když je to kratší, ne? Dobrově asi. To je na tobě, jo. Ale to jak člověk sedí? Mít krátkou... Vyku, dobrý, takhle. Jo, v pohodě, prostě tam jenom opři, no. No to si vem, ty brejle. Ty brejle potřebuješ. No a ty si ti budou stejně méně mlžit, že jo? Tak, pozor, budu s váma pobíhat v budově. Prosím, nestřílejte do mě, pokud možno, jo? Budu tam s kamerou, nebudu rád, když mě budete trefovat. To tak každý chce užít. Je to ta, úplně dole, je to na AKčku, jo? Takže si to zkuste tamhle dozadu. Nestřílejte z oken ani do oken. Do té budovy můžete pouze 4 vchody. Tamhle ty kovový dveře. Takhle, když mě trefí, tak já mám u sebe furt pistoli, že jo? Takže pak přijdu a vysvětlím mu to na blízko. A tady, když půjdete zleva, tak je vlez do sklepa. To jsou pouze 4 vchody, které můžete do budovy. Jo.
Tak, vydrž. Co máte na chvilku? Odložím teďka. Teďko říct jako... Peřinku? Teď se to vytáh tam. Já mám taky prostě. To je XS, ty vole. Dostal jsem učinou slušivou žlutou vestu, aby do mě nestříleli ty hejzlové. To jsem neslyšel. Kdo trefíval mě pivo? Kdo začíná venku? Jaký tým začíná venku? Fajslové. Červený, na chviličku. Co? No, tak řekni nám aspoň základy, ale neřík je, že jo? Teď se to rozhodnou sami. Ne, Rick je tady dneska s kamerou, aby to bylo trošku jiný. Abyste se na to podívali trošku jinak tentokrát. Řekni Brigimu, ať tě střelí hned, že jinak dostane večeři. Ještě, že tady není, aby to slyšel. To tam nebylo ještě. A to asi jsem udělal zase na transitionu, že tam, kde bude potřeba dlouho, tak tam jí budu mít a... Že jako, jestli půjdem v chodbu, tak fakt se mi to nechce střílet pistolkou. Jak se ti střílel s tím AKčkem jinak? Dobrý, kdybych na to viděl, to byl ten největší příšek. Tu první hru to bylo v pohodě. Ale druhou hru už... Nejsi to doporučuju jako takhle, aby ti to krylo ten, tu mezeru mezi těma brejlama a tím... tím. A dejky dolů pořád platí. A někam pusu. No, a dolů ideálně jako směrem. Koupelný. Pak nás tady asi 11 nás. Na krasavice. Jde popatlo, ne jo. To si neřekl dřív, jo? Tak asi nic, no. Tak nic, no. Prý, chtěla jsem si užít večer volno s Dragenem. A Dragen, já jdu večer cvičit. Prostě to... Tak jo. Tak běžte spolu, ne? To je varianta. Mám zítra trénink. Můžeš jít dneska? Můžeš mu fanit. Dragen! Co děláš? Jenom 80 na dřep, sračku! Dragen ví jak na romantický večer, přesně, koupí víno. Dneska si neuteču. Ale vy budete asi vevnitř, jako žlutý to vypadá. Jo, no, si tam můžete přesunout. No. Tam můžete ještě projít, no. Ale můžu tam projít, pravda. Už to budou vrace. Tak. On v tom tření, tam vlhku bude sranda. Tam uklouzali. V tomhle vlhku se to budeme, no. Jsem zabral tím smolem. Tam jsem dobíhal, jak jsou tam ty jabka, víš.
Zabral o to. A se stávají horší věci. Člená hlava, to je horší. Čekáme teďka, než se projdou budovu. My je pak budeme trošku honit, aby se hejbali, aby to odehráli víc. Tam běžel k tomu a trála, bahnula si, tam bylo něco. Tak já jsem zabral něco tam. Ne, jsem by se vešel. Tady, sval. To je. Vešel, ne. Kdyby tam tady nestáli. Cože, kdyby to... Tolik hodně uhneme, to není problém asi. No, já si myslím, že tam můžeme dát ten stůl, aspoň jak tam dají ty věci. Jeden, no, bychom tam mohli dát možná. Měsíš dále pracovat, mějte se, nezapomeň na cvičný granát. Já ho mám jako v autě hozené, já jsem ho ani nevytahoval. Dneska je to jako zbytečný tam tahat granáty, přesně. My jsme s nimi začali hrát hrozně brzo v podstatě. Než jsme se naučili se hejbat pořádně, tak aspoň nějak základně, tak už jsme házeli granáty. Že? Já mám taky jako ten závěr, házím granát a hodím se. Tady má epický granát. A některý jsou proti tomu úplný shit, vole. Ne, ty jsou úplně ty nejlepší na stream. No. Chtěl bych si jednou počkat, až Fila hodí dobrý granát. Granát ještě. Já jsem ho viděl hodit granát, ale ne dobře. Vlastně, jo. Já jsem ho viděl dvakrát házet granát, byl jsem vedle toho vždycky. A vždycky jsi šel na spawn, jo, říkáš znova. No, vždycky jsme šli spolu. Ne, já byl poprvý, když... Kdo dostal headku, tak ho zase odezdal na chelno. A pak dvakrát házal tady, víš, na středu. Trefil no, vždycky první futra před sebou, jako. Hezky to cinklo, no. Do místnosti je. No, to máš ty druhý strany, ne, jak jsem ukazoval. Já jsem vůbec nechával, co se tam děje. My jsme se nemohli smíchy zastavit, no. Tak, já se s vámi budu podívat do budovy, jak jsou na tom a co tam dělají. Samozřejmě nám začalo krásně pršet, aby jsme měli jako příjemné počasí. Naštěstí těm zbraním to je celkem jedno, nicméně mému streamu ne, takže... Já se jdu skovat do budovy. Je velmi milý vstup. Tady je... Dobrý den, dobrý den. Tak tentokrát to budete mít trošku jiný, protože... Já pojďme vidím, jak mě tady vypnou někde. Já se někde schovám, abyste viděli ten... Tak, to právě, že... Ať se rozhodnou... Všichni žlutí jsou vevnitř, tak... Vás nechám vevnitř. Ale je tady si červený, tak... Jo. Červený jdou ven se připravit. Vy si zatím rozhodněte taktiku. Čau, Bergy. Čau, Chrissy. No, dokud nechči je tak, že ti teče z té zbraně voda, tak je to relativně jedno. Ty elektriky to zvládnou prostě, ta baterka je tam dobře schovaná a dovnitř většinou nenateče do toho, jako do těch kontaktů. Dokud nenateče do motoru, tak jsi v pohodě, jako. Třeba první čtyři rány, tak nejdřív cákala voda, pak vypadly kuličky a pak teprve začaly dělat. Oni to přežijou opravdu, jako ty zbraně celkem. A zdraví vás Bergy, kluci. Taky vědět, máte jo. Já ji nemám tady, ale já si musím potkat napřed, no. Ale jako říkám, já jsem naspal až do toho buffer tube, prostě tam zapadla celá a úplně vod a nahoře prostor jako kráva. No, zároveň. A rozhodněte si, kde chcete kdo být. Nám je to jedno, my jsme tady do počtu. Vy to musíte potáhat. My jsme vás jen úplně volili. Vy si říkáte taktiku, jak se, můžete jim poradit aspoň trochu, jak by to bylo dobrý jako rozhodit třeba. Minimálně jeden musí spíš dva tady. Jeden nás má, jeden tam, jeden tady a minimálně jeden dopředu a jeden může tam volat. No, já budu asi tam, okay. Protože tam vidím úplná prd. Dobře. Já budu bendlovat. Já budu teda v teď. No. Tam je důležité hlídat to okno vlastně, jo? A bacha na skle. Skle tam se
Tak je nás málo, že jo? Už je uklizená, Chris, ta vysílačka. Mám jí už... No, Chris leží na tom, na stolku a prší na ní. Teď jsem jí házel do auta. Asi nám prdel. Teď jsi vytrolil mě, ne, Chris? Ty vole. Airsoft Life, jo. Akorát to má tentokrát s živým komentářem a s tím, že si s váma povídám a já půjdu tentokrát za útočným týmem. Viděli jste vnitřek budovy aspoň částečně. Kameraman! Kameraman! Ježíš, oni běžej. Oni běžej, my musíme taky běžet. Začalo dřív, než jsem čekal. Ne, je do prdele, vole. Jdu si vyfotit, jak běžíš, vole. Ach, ti zpravodajci, ano. Ach, chcípla kamera. To jsem já. To jsi byl ty? Jo. Do prdele, já jí málem vypnul teďka. Ano, je tady Škopík. Dělá si ze mě prdel. No, na ten venek teďka jo, no. Máte furt obraz? Že je to prase. Je to dobrý ten obraz? Nemá night vision, ty vole. Tady nemám night vision. Taky termovizi. A není jenom vyplá kamera? Ne, není asi. Když se kouknu takhle, tak máte něco, nějaký obraz? Já si zapnu Twitch. Prochází kameraman. Ty kráva. Kamera. Do, nestřílet, děkuji, můžete pokračovat. Jo, dobrý. Já pak sundám z Brenna světlo a budu tady povídat se světýlkem. Vyjdu ti zleva, jo, prosím tě, Jaime. Složitý úděl kameramanu. Co se hraje? Bomba se hraje. Oni musí dobít. Jo, takhle. Takže vy bráníte bombu, oni se k tomu musí dostat.
Přesně tak. Prosím do sklepa, ne, prosím, ne. Dobře. Nemůžu moc komentovat, abych je neprozradil, že jo, kde kdo je a tak. A? Telefonu. Ty seš sám na to? Projdu po schodech nahoru, jo? Než mě tam zabijete. Dobrý. Nevím, jak to bude napravo. Je tu někdo? Ne, to se jenom se dělá. Je tady kamera, jo? Sám v místnosti kamera. Vycházím na chodbu. Ježiš, tady je to. Co jste proti sobě? Prdela. A já jsem, že jste z toho útoku celou dobu. Teď jsem ho prozradil. To bylo blbě.
držet hubu normální, když tady budu na to. Já musím, fakt musím, jo, toho jsem prozradil normálně. To jsem posral teďka. Placnej zpravodaj. Rád bych vám třeba řekl takovou historku, tím, co tady tak jako čekáme, jo. Byla ve Falklandské válce britský zpravodaj dokázal říct do národní televize, že se chystají udělat útok tajnej ještě předtím, než proběhl. A nepřítel to samozřejmě věděl díky jejich vlastní národní televizi. Britové to dokázali. Za chvíli se jmu za špionáž. Jo, mimochodem toho zpravodajce málem zatkli za špionáž, no. Málem ho odsoudili za špionáž. No, oni odeslali dokonce snad live feed z té lodě, když startovali ty speciálové. Nepřítel myslel, že to je jako kec, který udělali, jako aby je vystrašili. A oni to Britové přesto provedli tu operaci, teda mimochodem. Byl jsem z vlastní akce za špionáž. Posloužil bych si to, no. Jdu tamhle za roh se schovat, tady mám vystrašit kameru takhle. Kolik mají času? Tím nahláš 2 minuty potom. Poslední 2 minuty! Otoč si zády, když tohle děláš. She said to him.
Ne, to bylo slyšet, ale to ne, zatím nepoznáš. Konec, až to bolí, víš, že jsem dostal vlastně. Jo, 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 jasný. A i vy tam. Jo, oblečení nepotřebuješ maskáče, to se dá hrát v čemkoliv, co ti je pohodlný a co ti nevadí, či si zasviníš. Já tady pobíhám třeba jenom ve vestě a v tričku, jako chtěl bych ale... Tak. Projdeme deštěm kousek. Já jsem zabil chudáka, toho Exeho jsem chudáka zabil. Exe, omlouvám se. Já jsem neslyšel, že ho jakoby prozradil. Jo. Ale já jsem se kouknul a on nevystřelil. Tak už jsem tam pak jako vystřelil, ale jako já jsem si toho nevšiml, že ho prozradil upřímně. Až potom diskuzi. Jo, v pohodě. Reportéra trepu asi taky. Co? Si tam povídají ze streamem, tam jdu a najednou pigy. OK, no. Taky jsem se tě trochu lekl upřímně. Jo, tam mluví. Ne, ale já jsem tam předtím tam teď jakoby střílel někoho na schodech, takže jako jste tam nebyl. No, já jsem s tím. Jo, jo, Skopí tady normálně běhal v tom v krátkých kalhotech. A s někým jsem si tam... Mě teď dal někdo z té místnosti, já jsem ho tam vůbec neviděl. Spíš. Já vím. Mě poznáte, já cvítím. Vídej v půl. Taky, taky. To se nestalo. Máte všichni přes prsty, které dostali. Oni jsou jako nejvíc exponovaný na té zbraně, prostě. No oni občas motřebujou. To je rukavici, to má na Jo, Dragene, postavu jsem si tam povídal, a nebo jestli jsem už neumřel. Nebyl jsem to já. Já jsem tě nechtěl vyklopit. Dragene. Já jsem se tam schovával. Ode mě tady. A jsem se schovával za tím stolem, tam je taková překážka. Bylo to blízko, jo, docela. Teď první, kdo se za tu překážku kdy schoval. Asi takhle ti to řeknu. Čekaj. Já jsem tam nechtěl vykropit, že jo? Člověk se zává jako logiku, že? Já jsem to taky easy, jako já jsem na druhý dveře, vole. Já mám na videu takhle parce, vole, že jo, to je na paintballu, že? Víte, Esko? No a podes takhle ty, že jo, že tak jsem tam vykropil, jo. Dáme jim pár minut, teď se vypovídají a pak je to znovu posunu. Jo, to světlo chcete, jasně, to bych mohl vytáhnout, tak vydržte chvilku, já se pro něj dojdu. Co vás tady odložím na stole? Odlož. A jdu pro to, jdu pro světlo. Co bych pro vás neudělal. Ale bude to jenom do těch tmavých výst, kam není vidět, jo? Ať zbytečně jako neprozrazuju ty lidi víc, než to dělám teďka. Joj, bylo moc. Tam se tady ta rysmontáž, jo, na to mi. Ok. Ještě kousek. Dobrý, máme světlo. Máme světýlko. Zůstane tam, kde je, na hambě. Hajzo. Ale když já budu takhle... Tak to vidíš. Já si myslím, že tohle těší. A když pak budeš třeba takhle, že jo, tak to. No, v budově by ti byl kulomet k něčemu. Já jsem byl strašně zaskočený, že už nikdo nechodí z jejich spawnu. Já jsem byl zvyklý, že chodí z toho staví z spawnu. Co chci kupovat? Jaký M-ko nebo co? Kurva nikdo nejde. Jo, to je Škopíkův, no. Pozdravuj všechny. Jo, tak
Tak Bergy váš všechny zdraví. Taky zdrav od všech. Taky zdravíme. Čekáme, že přestane trošku třeba pršet, že bychom je poslali ještě znova ven na nějaký vlajky nebo něco takového. Tak kluci, dokecat a jdeme znova hrát. No, já si myslím, že předpršet nepřestane. No, já doufám, že to trochu sklidní, mohlo by. Když tohle asi na dýl, tak asi budeme hrát dneska víc budovu. Jdeme hrát? Já jsem koukal na metro radar. Nic, bude furt, tak bude budova, no, tak budou hrát víc budovy. Tak, červený dovnitř. Pokrčíš tady tu nohu, ale oni se jakoby natáhnou, protože se od ní odrazí zpátky. Když stojíš takhle, tak se musíš Nevadí, běž dovnitř. Správně, už se to učí. Tu mikinu si jinak ne, kdo poručil tu bundu, ona je lepší, když to nebolí. To mi věř, já jsem občas ukazoval ty ruce a viděl jsem, jak je tam jenom odražená štípla. Říkám, au, au, au. Jako rukou se taky bojím, to je pravda, no. Já jsem pomalý, že jo, omlouvám se. Budeš tečkované, jako já. Se zahojí za týden. Ale, jak tu tenkrát dva... Ale na koho to je šupr, ten Bepanten. Mě jak mě prostřílel skrz to sklo v tom Benešově, tak to byly dva týdny, no, jak to bylo asi to HPAčko, nebo co mi tam jako... Tady byly tu neděli ráno, jak mě vzal ten malej, tak taky na zádech dva týdny trůhelní. Tím AKčkem jej. A to jsme říkali, že my někdy poměříme, veď? No. Jako... A na zádech přeliku dírky, jo? Vím si, jak se mi dostal já, že od chvíli od toho AKčka. Jdeme, poměříme mu to a uvidíme, s čím vlastně hrajeme tady. Tak. Zpomatoval? Tak jak budeme vnitř, tak nám může držet okrem. Tím okrem, zadem. Tam bude zadem. Bude. Ale já myslím, že třeba v tomhle počtu by nemuseli čekat sklepy. Já jsem se ho strašně bál, jak jsem stál těch sklepů. Já taky, já jsem tam pořád pošuměl. No, když jdeš tiše a jde tam jeden, tak to fakt umí překvapit, no. Jinak, ten svůj rok vypadá vážně drsně. Jo, rozhodně to je kudy a kudy chcete jít. Je potřeba ta druhá. Samozřejmě jako reportér bych měl být neozbrojený. Takže pro jistotu mám tohle, kdyby do mě někdo chtěl jako střílet. To vrátím. Přesně, to je reporter, ty hojzlem. Kolik zemřel válečných reportérů? Já jsem očekal totiž, že zhorá. Nejhorší je takový jako, teď se podíváte, počkáš, a tady máme snajpera. To se snažím právě tomuhle vyhnout, ale nepovedlo se mi to úplně u Exeho. Já myslel, že tam je útočník, že jo, tak prostě jsem jako říkal, no tady další, že jo, prostě tam jdu, ty vole, jako nestřídejte do mě. Vyzájí všechny pozice, jo. Já pak jdu z responu. Brigy, ano, tady je Brigy. V téhle masce, skovanej. Jednorohovej, potřebuji dostat druhou. No já takhle se ženu roši. Jo, ty jsi to dostal takhle na čelo, píjokiny. Ty krávo, nechceš helmu? Tak si kus popovědě. Já ti když tak půjčím tady. Jako ono je to lepší z toho. Ale jako bylo tenhle chvilku, jako když se nedostal. Jako tohle je ta helma. No, bude to vypadat tenhle 14 dní blbě, jo. Jdeš to? No, ty vole, kdyby ho bodla nějaká včela nebo něco takového. Teď vypadá, jak s plynovou maskou, kdyby byl teďka. Antikovický. Mě to tam projde tou štírou. Projde tam, jasný. Počkej, dragon se trefí. Mě se taky vytrvale trefují mezi jako brejla a masku, že jo? Jdeme tady tím nejvyšším chodem? Není mu ta helma vel... Ne. Počkej, takhle.
Jenom... Už to víc nej... Na malou hlavu, no. Jde to tady ještě. Lehce a přidus, no. Potřebuje střílet, ne dýchat. Už nemůžu. Já mám malou hlavu a stejně se trestu mi. Tak jste na tom! Tak budete už se hrát, to vypadá. Braille odjistit. No, jak mi zapršeli no, braille? Tady tu pažbu, aby nepřekážel. Se nás zacvaknout, jakoby. Jo, no, já jsem udělal... Prajete! Já můžu ten zubeček upat. Ale jsi na tom štění. Vysvět a nasadit brýle. Ano. Já jdu jenom sem. Já nejsem sebevrah. Tři životy útočníci, dva životy obránci. Mají u té budovy, kde jsme začínali, a pak v patře mají ty obránci. A funguje to tentokrát tak, že oni do 15 minut útočníci musí aktivovat tu bombu, protože to nějak jako blbne ty pálníky. Kolo. Jak to vypadá jinde? Jo, takhle když obcházíš zleva, tak tam potom takhle slez dolů, jakoby, po žebříku. Tě ukážu, půjdem půjdu s tebou. Ale nepůjdu za tebou, abych tě neprozradil. To 10.10. ještě nevím, no, jak to bude. To 10.10. je takový dost jako otázka. Vyjde venku ty ulečníci. No přesně, v týdnu se dozvíme, no, jak to bude s tím Benešovem ještě. Prázdno, dobij se, dotoč si. Ještě tam. Ještě tam má něco. Víš, jak byl ten zvuk jiný najednou, tak to je, že máš prázdno. No, prolítlo mu to kousek od hlavy, no. Ne, granáty. Granáty do okna se nemůžou házet. Obecně střílet do okna tady nesmíme, protože nechceme vysypat to sklo. A... Prochází reportér, jo?
jako jo. Já jsem ji čekal, že ji koupím, vole. Jsem tam vykou, vidím Dragonovou kolimátor a neví, jestli jsem mu trefil nebo ne. No. On jak má ten plát, tak on to přes něj občas necítí, no. Já jsem právě viděl, jsem vykou červený, pojďal tak jdu v zemi a neví. Mrtvola, svolejte poradu, kdo viděl tělo. Hele, našli jsme tělo ve sklepě, prosím tě, a byl to dragen. Obvinil dragena, že je impostor. Novinář vstupuje do budovy. vstupuju novinář. Nestřílejte, prosím, děkuju. Dobrý. Žiju. Pepej došel z hlavní místnosti, jo? Monka z Airsoft, to by mohlo být zajímavý, ty vole, to jo. Kapka na čočce? Fakt? Sorry. Už jsem vás utřel? Já mám s tím jeden kilo, jsem spokojený. Tak to je dobrý. Na druhou stranu, jak to vypadá? Ty vole! Já si pro tebe dojdu, mě střel do prdele! Se použije biokuličky. To znamená, že se ta kulička v té přírodě rozloží potom. Je to nějaký kukuřičný škrob nebo něco takového. Můžete jíba kouknout na složení, já mám v tom. Já mám v autě, tak si jíba kouknout, co, z čeho to je. Ale není to jako PVC nebo jako plast, to není. Je to něco jiného. Je to právě jako šetrný v přírodě. Procházím. Ah!
Jo, mezíme o co, tady to bude po nás teďka. Ten, a tam jsem to podívat znova z druhé strany. Ono v Benešově je to jedno z jednoho prostého důvodu, protože v Benešově byly autodílny a ta půda tam je prostě prosáklá olejem a sajrajtama. Takže tam nehraje roli, jestli tam jsou ještě plasty na tom nebo ne. Já v Benešově to byly autodílny, takže tam je to jako, tam to není půda, o kterou by se museli nějak extra starat. Tak je to stará raketová základna tady. Odsud se bránila Praha, ale mimochodem přestalo pršet. Tak. Nitrame 10.10. se nám to nezakážou. Je vyhlášená akce na Facebooku. Dobře, tak tam nejdu. Tam se nejdu podívat ani mobilem. Vychází kamera, jo? Tady. Tam by nebylo hezky. Tady neprojdu. Já jsem s batohem moc tlustej. Thank you.
Cíle bych zabrát. 30 vteřin. Tak to tráží ubrání nakonec. Tak co? No. Co se bude hrát? Jo? Jo. Mohl bych jako nestihovat to radši si můžu říkat, ale říct si jako i tvojí pozici, že jsi to možná něco naučil. Že napadlo, že když si vezmu tu kombinaci, nebudu koukat, jak to děláte. Já si mi rozumíš, že vlastně já mám pocit, že vidím jenom svoje roli. A vlastně jako... No, je nejlepší si to vyzkoušet. No, je nejlepší si to vyzkoušet, no. Ale vlastně jako já tam to pobíhám jenom, že? Takže nevím, jak to se správně má koordinovat, nebo myslíš, že to je blbost? Nebo po pátým... Mějte hodně fajn. Po pátý na to přijdeš. OK. Dragon, jo? Já jsem Dragon vyndal škvíru mezi těma. No a pak ležel u toho, pak ležel u bomby přímo. Jo, takhle. Pod postelí, ne? No, potom Dragon byl na... Já tady jenom teďka kvér dovnitř, víš, jako rozumnej. A? Nahoře byl to. Jenom pistoli. Dragon byl nejde. Potom já. Myslím, když tam koukáš skurz toho, ty vole, nikdo se na tebe nemá jak dostat. Tak, zajistit zbraně. Dalím. Já jsem nebyl jasný, kdo Dobře, sundej si tu masku a nech jí vyvětrat trošku. Já bylo, dělám to, že... Co? Jela super. Měl jsem trefil do prstu, že jo. Já jsem tam neviděl dozadu. Dáme jim pár minut a pak je pošleme na vlajku, bych dělal, protože teďka zrovna chvíli neprší, tak ať se zahrajou venku, no. Takže vydržte vteřinku, budeme se přesouvat ven a budeme dělat piu-piu venku. Jo, krása, no, to je naše prognóza počasí, takže máme takovou škvíru. Takže hoši, 2 minutky a jdeme ven, jo? Jdeme na vlajku. Co? Minuta každá třetí. Jo. No. Ukaž to teda. Ne, to slova nepoznáš. To je jako, to když tak musíš otevřít ten zásobník samotný. Jo, to je na prázdno teďka, no. Právě. Ukaže. Jo, no tady nemáš žádný natočený teďka nahoře, ale ono vypadá, že možná... Já jsem právě točil, jak blbec vyhle ve sklepě. Jo, on je prázdný už, no. No, úplně. Hmm. Řekni se Vaškovi, ať jim dodá ještě nějaký kulečky. No jich v tom chrasti, jako v tom podavači, ale už nejsou v zásobníku, takže už je nedotlačí ani nahoru. Jak to znám, kurče, tam ještě kuliček. Otevřeš, jo? Když uděláš takhle, to poznáš, jak dlouho se to sype. Podle zvuku. Tam nejpočítat, bo. Moc už jich tam nemáš. Jo, no. Máš prázdnou, bo. Aha. Ok. Ty máš něco dělat špatně, jo. No co špatně to otáčíš. Jsi imaginární kuličky. Budeš někoho půjčovat kvér? Chtěl jsem, no, to je slušně. No jasně, super. Jo, určitě. Budeme rád nebo ne? No, venku, v lajku, no. Ale jestli jsem ho přijel. No, jako nemáme returna, no, takže to musí být jako bohužel dorovnaný tebou. Střílí z levý ramene prostě, no. Aby to bylo jako fair. Co? Já jako půjčuju kvér teďka a pobíhám s tou kamerou, se nechce sundovat. Jestli to nechce sundavat celý ze sebe. No jasně. Super, to uvidíme, ne, jenom jste si dotkujil všechno zvětšení. A můžeš přijet s jedním stavným ramenem.
Mhm, děkuji. A mě zase tak jo, tak... Máte dosypáno, doplněno? Takže mu zasvítí do křichu. A já to můžu, já to dělám jenom zřetku. Než bych to měl Dragon Trickem, tak ji měli. A ono po pár hrách... Ale hlavně světlo a baterka tě všude prozradí. Jak už vidíš, tak už zároveň vidíš a jde s baterkou, už je tam. Na druhou stranu ale potřebuješ vidět třeba do té chodby, že jo? Takže ty si tam prostě posvítíš, abys tam viděl. Jo, jdem na tu vlajku, no. Tak pojďte, než začne znova pršet. Nejdu. Já tam budu pobíhat s tou kamerou. Jak se vám líbily jinak ty záběry přes rameno, co jsem tam zkoušel udělat u Jaimeho? Vypadalo to dobře? Nebo ne? Hele, 2-1. 2 kg, 1 smrt, já jsem spokojený. Já jsem spokojený, jsem byl 2-1 taky, ale obráceně. A ty jsi tam dostal jako u těch dveří někoho? Hej, Michal, to bylo tady 1-1. Jo, ta první hra, tam jsem dostal, no. Nějaký zázrak asi. A jak se vám to jinak líbí, to pobíhání s tou zbraní? Hele, baví mě to, já jsem už říkal tady klukům, že největší překvapení pro mě je, jak moc fyzicky náročně udržet tu pozici. Aha. Když chceš fakt nějaký jako šikovně, tak se ti zachopíš na část ruka, nebo já oddychuju a počkej, to posiluju, takže tak, no. No jasně, super, super. No, tahle ta má tak 2,5 odhadem. To AKčko, co má... No, přes 3. No, to moje má kolem 3,5, no, tam to, co má... Modifikace na sobě. Piggy teďka, no. No, ono je, jako má vyměněnou celou tu, celý ten předek vlastně za ty raily. Takže... To na tom poznat. Tak já si jdu asi stopnout k vlajce možná a budu doufat, že mě nerozstřílej. Bude pohyblivá překážka. Můžeme tě použít jako krytí? Není to dobrý nápad, myslíš? Ne, tak nebudu. Je to jako uprostce. Prý, jestli jedeš toho 10.10., jestli nám to nezruší. No, jestli chceš jet s náma na Airsoft. Já jsem si do kalendáře, ale šel bych. No, tak super. Jiný hřiště, jako... Tam taky půjčujou jako zbraně, takže se můžete vyzkoušet. Nemůžeš dílovat jenom ty. No jasně, je to takový, je to za něco přesně, tady máte Dungeons and Dragons. Tady máš Airsoft, tak. První dávka zdarma. No, hlavně jako, když nám ještěl dávku, že jo, prostě z lidského šermu a z lidské zbraní, a to jsme se taky docela jako namotali. To je nějaký rozmázlý, sakra. Na to nemám čemu třít. No, jako v tom vlhku to je jako blbý, no. Tady prostě se mlží všechno, jako jakmile... Ne, nejde o to mlží, já to mám nějaký jako mázlý, jako, víš? Jo, no. Jsem se snažil to utřít od vody, tělou... Já tam měl stříklej antifok, no, tak jestli se tam rozpatlal, tak pak nějakým ubrouskem to vytří do čista, no. Já jsem to utíral ubrouskem právě, jako. Jo, tak já možná vymiju potom celý, je tě do toho pokoji. Takže zase vlajku? OK, tak to je ta třetí hra, co jste hráli? Takže zase jeden tým. Ale já bych dal ty respawny možná blíž, než jako až u té budovy a úplně vzadu teda. Jako u té pračky a tamhle bych to dal, jak tam je ten pit, tak u něj, no. OK. Tak jo. Tak životu? Tři životy. Jo, a ty jeden. Já bych dal půl, co? Rukou. Kde mu je to jedno? Právě že není, já to na tuhle hlavu úplně nedávám. Pan nařídil, že bude střílet nedominantní rukou, aby to bylo aspoň trochu fair. On s tím má problém. Očividně, to mám teď já uškrtil. Tak jo, utíkejte. Tak jo, červený. Červený zádu. Jasný. A my teda co, semi nebo můžeme taky full auto? Jestli už slyším brrrr, to tak jdu taky full auto. Začněte se mi. Ano, a teďka můžete přepnout. Ty vole, taky mu to docela lítá. Není noc, co ještě nej. Tak jo? Tak já jdu někam. Co? Ne, on má takovýhle zvuk, to dělá ten... Vepředu, ne? Ten... Mám tam... Kousek hlavně na světlováku. Točil jsem. Ty jsi to točil taky přeci, že?
Tam nacpěte ty, že jo, ty tlačáky 140, máš, jako, promiň, ale máš v těch čtyřech zásobnících, máš to, co v tom točáku a nemusíš tím kroutit, musíš přehazovat. Nebyl natočený vůbec. Jak to natočil? Jo. A když jsem to točil, a ty jsi to točil taky. Ale protože já jsem teď s tím zkoušel střílet, tak možná kvůli tomu vytočil. Poloprávné zásobníky. Takže ho nechceš vůbec? Tak ho máš ty, viď? To si myslím, že dobrý. Tahle zbraň jako nevynechává, ta střílí pořád. A střílí zle. Hej, ale... Tak se stopnout za ně někam. K první překážkám, musíte, kluci. To nevíš, budeme, od první překážky. Tak, připravte se, budeme to mít. Jo. Jsem hodný dragen, já nestřílim. To jsem udělal možná chybu. To si taky říkám, no. Ten problém s tím točákem může být bordel v komoře, zase jo, jo, jo. Tam je kvanta problémů, co můžou být. Jo, šikanuje ho dragena, vole, což ho právě vystřelili. Tak doufám, že tady nedostanu, když se půjdeme podívat na druhou stranu teďka. Aha, tady se běhá. Kde máte Aleše? Tak, můžu se podívat sem. Já udělám teďka hroznou krvinu asi. No? Jo, tak počkej, já ti proběhnu. Co pak, nestřílí? No, se učím s ní, že jo? Jo, jasně. Nevěděl jsem, co s tím. Jo, jo, jo. Dobrý, tak se pak domluvíme se Škopíkem, že ti půjčí tu ten tvoj, ten jeho kvér. Ne, po. Dobrý. Mně se líbí, jak Rick pořádek na procházce, tak já mám kameru jenom, já nemám žádnou zbraň. Mám kameru, mobil. A zajišťuji pro vás zajímavé záběry. Já kde nechal masku. Aleš. Thank you.
Já tady jí nechal tu masku. Vyjdeme? Má jednu technickou nevýhodu. No. Nemáš tam málo nahopováno? No, mám nahopováno do okola, já to nedostanu. To bys měl k tomu baráku dostřelit? To dostřelím, ale je to hodně, hodně. Se mi auto je to hodně nahoru. Trošku se bojím kamkoliv teďka vylíst. Já trošku v deadlocku, tady. Zkusím to obejít úplně vpravo. Jsou vychozený vůbec. No, nejsou, no, ještě se zasekávají, no. Přes ty brýle nevidím do té sumky. Jo, to musíš po, jako jít po hmatu, no. Jsem projít střem se na druhou stranu. Aho. Vlastně se snažil ukrást vlajku, donesl ji docela daleko. Mám! A jako hem je prostě strašně brutál, jako na ně. No vy dva máte co povídat o kemprech, ty vole. Ono to je takový... Já mám takový pocit, že to je vzájemný z obou dvou stran, jak se budou jako osočovat, že jsou pod palbou. Se zoomem, veď, nějaký. Co jsi měl dělat, ty vole, sám. Tak si pravdě strany, dáme to ještě jednou rychle. Pořád moc neprší. Co teďka bude? Ještě jednou tu vlajku dáme. Thank you.
Tady v tomhle sadu spíš ne, tady se střílí na nějakých 30 metrů třeba, víš co. Tady je to takový jako, to je malinký hřišťátko tady vzadu na, ten, na tu vlajku. No? To žere nějak kuličky. No žere to ve velkým kuličky, no. To vyčistí zásobník za 4 vteřiny, tak jako... Jinak používejte protecting gear, protože tady to mi nedrželo, jak jsem to sundal, dostal jsem okamžitě do nosu. Tak co, jak jsi zastřílel? No, teď dobrý. Teď se ukradl, já jsem viděl, že se ukradl vlajku. Dobrý. A to bylo jenom jedno, a myslím štíkro, protože nevím, kde to bylo, a po mně střílel. S tou vlajkou. Dá se zjistit, jestli je nějaký vznikový. No, jestli ukradl ze zora. Tady vidíš jako, jestli, no nevím, jako takhle, to je prostě tam vetkneš a dokud střílí, tak střílí, až přestane střílet, tak je prázdnej. To vem jako proti nějakému listu, když nevíš. Proti nějakému stromu. No. Tak ano, zbraň na save. Takhle, že to ty vezmeš takhle. Ty brdo položíš až na to, ale maličko dál. Jo. To můžu potvrdit, že to žere hodně a rychle, potvrzuje Bergy tady. Tak kulička ti tam... Fakt letí? Co si říkali, že to je malá pravděpodobnost? Ne, ne, jako tam jako to oko fakt chceš mít chráněný co nejvíc. Tak tím pádem můj chyta nefunguje. Je vedle letěla kulička tady přesně. Mě už taky takhle trefila, přesně takhle. Jako když jsem měl tyhle brejle, tak mě trefila sem na tu spodní hranu a šla mi takhle přesně na tvář. Takže jako fakt ne. A jedna mi šla takhle už jako přímo do skla a to sklo mi tady potom rozseklo tvář. A to bylo, já nevím, z 10 metrů jsem jí koupil přímo prostě jako do čumáku, no. To se prostě stává, proto to máme na sobě. Je tam nějaký důvod, no. A taky tak se sem to stane nějaká nehoda, že prostě někomu do oka jednou za rok třeba, nebo něco takový dlouho. Jo, no, to... Nebo se to nestává moc, jsem teď těch akcí. Teď to čet. Co? Teď nás nevnímá. Co? Promiň. Jednou do roka se prostě někomu fakt potrefí tady do oka. A... Pan organizátor. Co? Jestli někdo zraní. Občas jo, už jsme vezli klučinu i na šití. Jako třeba Exe, který je tamhle, tak když je tady byl s náma úplně poprvý, tak měl rozseklý tady obočí. A jak to měl potom, když tady byl podruhý, tak měl rozseklý nos, myslím. No, pan šístko prostě. No, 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 jako... Přesně, to si nebudu brát, mě netrefí. Zastřelnou ubraní. No. Ale přesně jsem někdo trefil do toho jakoby místa, kam jediný to. To je hezký, no. Můžeme znova? Nebo to byl Firefly, nebo ne, Exe? To byl Firefly. To byl Firefly vlastně, koho tady. Oni jsou si hrozně podobný, tyhle tři. Ty pověříš, že si doplává, víš? Ty zásobníky, co tady mají do odložený, jsou čí? Aha. Ty jako odlehčuješ. Je to prázdný, tak co mám dělat? A mi to nebylo tak těžký. Od baráku, Piggy, taky, od baráku, jo, začínáš. Jako mě nevadí je nosit na vestě. Jako po celý dílce od toho baráku začínáte, je to jedno kde. Jenom jako, co? Když jsou příjemný jenom v tom pytli na zadku. Jo, chápu, no. A když se plazíš, tak překáže akorát. A 1,7 joulu máme na těchhle těch našich akcích. 1,7. A na příští rok to možná bude měnit na té venkovní hřiště. Mám jako nápad se chytnout toho Benešova, ale... Já za Dragonem. A nechci prozradit zbytečně. Dragonem můžeš aspoň vyrovnat. Jo, aha, jasně. S Dragonem můžu chodit, abych vyrovnal šance, jo?
Neměl dragen střílet z nedominantního ramena? Nebude střílet. Za pravou překážkou ty vole nebudu střílet zlý ramena, vole. Taková modelka, ty vole. Do prdele. Tam taky. Takže to, můžeš jít dolů střit. Ty mobiče, no to ty. Já to dost. Zabere to přijít. Je takový akční. Tak když tak půjď potom Lacovi možná tu M-ku asi, ať si ji vyzkouší. Já jsem to říkal, no. Myslím, že zepředu. Ježiši Kriste, já stojím v palbě! Bylo to zásadní nebo ne? Asi jo. No takhle, do svetru. Musíš cítit, jestli byl nebo nebyl. Ale měli byste mít možnost si dostat na první překážku, kluci. To jsem neměl, neměl jsem teda. Hej, no tak, ale... Jako... Můžete vyběhnout za první překážku. Chudák Aleš. Já jsem strašně drdu. No tak s pětidžavlovou snajperkou fakt ne a fakt ne na tuhle vzdálenost. Jako. Tu si nech na ty hry jako do lesa. A co, koukej k vlajce. To nováček, tak musím trochu poradit, že jo. Dragonovi radit nebudu, ale... Na vlajce přímo, na vlajce, jo. Polevý, polevý, starý, bacho, bacho, bacho. No počkej, vyhrom jí, první překážku, že jo. Mějte trošku na to. Je vlevo, jo? Je. Je to úplně vlevo, teď překážku zřevo, jo? Takhle, střílím tam teď. Ani se vidím prostě no, bývat. Já se nevím, že dostanu, vole. Ne, nemáš jako ztrátu života, ale jdeš to. Škapíku, půjčíš mu ten kvér, prosím tě? Aspoň náboje. Nevím, odkud to městí. No, to je na tom to nejhorší. A vracíš se furt do stejné pozice, kde už tě vyndal jako dvakrát.
Bobe, děkuji moc za 19 měsíců, dobré dopoledne, děkuji, děkuji moc. Kempeři, no tak ono to tady moc nejde, tady se jako... Tři, no. To bude do nekonečného životu, ne? Ne, na tři. Tak myslím mojí zbraň, myslím mojí zbraň. Ne, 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 to za to vůbec netahej, to nepotřebuješ. Laco, já jsem mrtvej, Laco. Jste se spojí naučit. Jenom Laco, Laco. Jste se naučit, koho. A tak můžeme... Jo, jo. No, dobře, no. Tady to. Zmáčkneš? No, jasně. Jestli to. To tam byli, tak já jsem... No, ne, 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 už tam jako ne. Nejsou, to už ne. Jako... Laco. Mám pocit, že... Otevři to a koukni dovnitř, aby nemělo už potřebu zbyt. Pohle, jak to hrajem, vidíte. Jde tam? Hlavně tady nejsou najetý už žádný, jakoby no, dotlačený až do konce. Jo, tam jsou kuločky, dobrý, taky. Tak asi můžeš, no. Mhm, to znám, tyhle zásahy do prstů, no. Několik jsi měl. Taky ukážu. Kde máš kopík kraťasy, prej? Vole. Kde máš kopí kraťasy, je dobrá otázka v tenhle momentu. 14 stupňů nebo něco takovýho a... 9. Ještě ke všemu. Takhle. Šišky? Jo. Já už jsem... ...osobníky. A vždycky je tam tak 5 kuliček. No tak... Máš ten točák, ne, ještě? Nemám. Jsem homráče. To jo, no. Ale můžete nám to ještě zopakovat, prosím? Oni už nejsou živí. Bych sem ještě sednout na chvilku. Střílela ta zbraň, že? Jo, takhle. No. Tak já minu. Jo, že ten zásobník je na to špatný, víš? No, hele, vyhrála druhá strana. Oni už jako jsou mrtví, nebo... Ale pojď nám udělat tu fotku ještě toho, co jste tady předvedli teďka jenom. Jo, tak já se budu podiveně koukat, proč protože tohle bylo geniální. Asi tak takhle. Míře, dělej, že střílí. Teď ty jsi mířil tamhle. Jo, ty jsi řešil to zbraň. Já jsem takhle, já přišela, ťuk, ťuk. Škopík vyměknul, jo, frej. Je navlečenej, no. Aleši, ty se ptal, kdo na tebe střílí? Jo, zloty? Já to jsem byl já, no. Já jsem byl zkleskovaný, prosím. Já jsem byl tam v tom bunkru. Dáme tuhle tu znova. Nebudeme běhat nikam daleko. To nemá co. Když kopík počí jako jiný kvér, ať si vyzkoušíš, jak to jako to. Je to dneska jaký volnější, jak mu, jestli mu ho počíš, jak to vyzkouší aspoň. Nevím, jak je možný, ale jak jsem hleděl. Tak je ne. Normálně trochu sem. Což normálně reálně airsoftkou nejde. No. Mají zajistí a... Na konci. Zajistit zbraně, kdo nemá. Dobrý! Mě navigoval ze zadu, já to musím vidět. Jo, drž se ještě šmouk před sebou, prosím tě. Jenom mi řval. Jdi rovně, trochu doprava, trochu doprava. Od kdy se hraje? Hraju zhruba od jedný, já jsem začal jich zhruba. No, jste počítali s tím, jak dlouhý to bude dneska. Dneska to bude kratší soft. A ještě si zahraju teďka budovu. Znovu. To ona je hlavně na ní zima docela. Ne, ty. To zkoušeli a moc to nechce. Ten Gringos. No tak můžeš taky, že asi ne? No, budeme se, oni
Jako. Nebo ještě ne? Co? To bude poslední nebo? Je to možný, no, že bude asi poslední už potom. Jako je to vlastně tu auto, a já jako jenom máš tak to auto ti tam prostě hodí. Tak bych to vystřelil za 15 minut. To rychlejš. To má něco kolem 20. To má kolem 25. 6 vteřin na zásobník zhruba, no. Bonny, vítej. Hola. Plakač. Jo, tak tenhle byl ještě s kuličkama, ten jsem nemohl najít, já tam hledal zásobníky, ale... No, doládujš se normálně, že jo? No, my teď jdem do jo, jasně, tak tyhle musíš, no. Akorát, jak jsem říkal, že jsem měl pocit, že mám vystřílený, tak už v nich třeba zůstalo fakt jako 20 kuliček, tak se mi tam točil, jak tam přiběh, ale že ostal. Jo. Vždycky viděl, jak jsem jako vykum. Osvětlí se ta kulička, ona svítí, pojď za leto. Ne, to je takový netaktický dostal, ne? No právě ty přesně vidíš, kam mi to lítá. Ono, když už vystřelíš, tak vy, kde seš. Tak pojď do budoucí, to ukážu, jak to vypadá. Jo, ano. Já jsem s tím po ně střílel a i tu vlastně první hru, jak jsme bránili tu budovu, takže občas jsem to tam trefoval i jak to tam lítalo dolů. To bude možná Sonča. Jo, to je Sonča s tou skvínkou. Takže pamatujete, jo, jak to bylo to. Co nemáte říkat, vole? Co nemám říkat, jo? Oni to můžete říct, vole? No, ale jo, to je na to taky bacha, jo? Zase si kupoval něco, co dražíme, ne? To mi jako mohlo, že... Nejvíc, čeho se bojím, že až budu. Já si myslím, že tam jako a tu baterku, tam máš takový tlačítko, kterým zapneš si, vypneš si, že jo? Okamžitě po straně tý zbraně. Na tý zbraně přímo nahoře většinou daný. Mě jako vlastně to... Tady je to lakový spína. A nebo když to hodím na druhou ruku, tak... Chápu. Takže to mě úplně vlastně zdezorientovalo v tom, když jsem byl v té budově, že jo? Yeah. Ale jak jsem pojel, pár her a zvyky než si na to a tolik ti to nebude. No, přesně. Pak ti když jsem zjistil, že tam jste ty. Ahoj. Dobrá, já ti to pak jako čau. Výborně. Čau. Ty máš sváteční tepláky, víš? Ahoj. Počkej. CS-ko, ti znám sice, čau, ale já to nevím, že nebudu. Vidím, to je jaká známá tvář tohle. Tak hele, jde občerstvit a kdo bude do budovy? Já bych mě šel ještě do budovy. No, kdo bude bránit? Kdo bude bránit mi, jde o to. Dobrý, tak žlutý do budovy. Ne, červený. Jo, ne? My začneme teď v budově, my jsme předtím začínali. Jo? Jmený do budovy. Hele. Babcu výzdu. No, je to hodně cool, veď? No, můžu zkoušet ten Iron Sight jenom? Je to super. To byl ten Iron Sight, ten naopak teda. Má to zajištěný teďka. Bacha má to hodně jemnou spoušť, jo? Jakože hodně jemnou. Já mám tady v autě krabici s tím. To je jiná, ne? A tímhle do nás jdou ti pokročili do nováčku. Ne. Máte to vyrovnaný. Na každý straně. Vy jste na svý straně měli za stámhle tu bestii, která je tam opřená, takže... Bylo to, aby to bylo jako férově rozhozený nějak. Červený do budovy, jo. Vemte si kvéry a do budovy. Co? Jo, Bergy tě zdraví, prosím tě, aby mě tady zase nespamoval ignory.
Ale nevnímáte, že máš pleky. No, Kvínko zdraví Bergy, tak... Mě nepozdraví, tak ajde do ajzlu. No zdravil tě už. Já jsem to neslyšel, ale... Ty si říkáš, že jste právě taky... Jakou fajnou masku... Jakou černou masku myslíš? Ty jsi jakou černou masku? Jako tu přes ksich, co mají? Jako takovouhle, jako má Exe? To já bych měl všechny zuby na konci. No, to stojí asi 100... Ty ne, no. To stojí asi, já nevím, 300 nebo něco takového. No, 250 je to stojí. Jo, Soničku se mnou, Bergy tě zdraví. Je hrozně otravnej s tím. Na ně je náhodou hodné. Hodné, jo. No, ale to nejde, jasně. No, tak se prostě umřít. No. Ale šetři je. Ne, kamaráči. Kuličky ušetří všechny. Na jejich životech dále. Co tam není spole... Co? Cože? Já nestřílem dneska, já dneska povím... Ano, ano, já jsem jenom jako nenápadně omylem prozradil pozici jednoho vojáka, který ho potom zastřelili, tak v chatu přemýšleli, jestli měl jako vyloučit jako špiona z hřiště. Aha, takže rozhodli o tom osudu. No, úplně ne, naštěstí, jo. No. Úplně ne, jo. Tak. Ne, tamhle ještě moje bunda v tom autě hozená, jestli chceš. No ale to, ale... Pokud něco pro mě vejde, tak si chci. Co? Pokud se na mě něco vejde, tak si chci. Ne, dobře, já se budu jako snažit. Tam líst. Tak, kluci umístí ho bombu někam. Jo, od potvory jsem nikoho nepozdravoval. Tak potvora vás zdraví. A nachystá Ariska. Co? Nachystá Hemagel. Nachystej uzenáče do sníle, jsou zpátky. Nebo... Děkuju. Ale oni mu rostou zoubky teďka. Myslím, že s ním vychotit bylo jako docela... Jdeme do budovy. No? No, ještě nikdo nepískal. Naláduj tam ty tracery. Ty jsi mě hrozně sral šupino. Ty jsi chtěl do té zdi, já jsem stál těch schodek. Že to furt padalo na hlavu. No, jak jsem teda choval ten rok, no. Už mi to lítalo zpátky, ne? Říkám, ty vedělám, už si ze mě padl. Já jsem tam měl tak takovou. Čekal, jak dlouho to vydržíš. Tak já jsem neměl kam jít a byli jsme spolu. Kde se Hajmin takhle naučil nosit zbraň? No, my jsme to tam dělali. V Rusku jsem nebyl a takhle jí nosím usáčky. No. Je to pohodlný docela. Je. A on to teda No, Samarka zdraví koloušky Hajmiho a Exeho. Čau, čau, čau. To se nám to slejzá. Tak se domluvte, kde chcete jít. Co teď je pryč? Jo, stream snipe, jo. Jak jste na tom? Červený! Jak jste na tom? Já se chtěj povídat, tady znovu. To rozjistit. To rozjistit. Tam nedávali oběd a nezapomněli na to, že mají hrát. Tak už hrajou.
Bez tak se tvou těma jabkama? Já jsme řekli všichni hlavním vchodem a jsme tu dva. Jej! Výborně, minus jedna. On má pak střelí do zad. Až bude nahoře na horním schodu, tak do ní můžeš střílet, do té doby ne. Je tam jeden? Proběhla debata nad pravidly mezi útočníky a obránci. Já. Zaběhneme tam rychle oba? Vidím tu, dobrá. Tak se nemohl střílet, když ti procházel. No ale já myslím, že byl mrtvej, ne? A kdo ho dostal? Jaha! Já nevím, kdo se děsit. No? Jsem to možná oknem asi. Levo, dole nás střílej. Chci podívat? No. Toxiku, jsi na streamu doufal. Ale začátek prostě lítá přede mě. Je. Nevím, nic to dá to dolů. Kud se rovnit, jo? Jo. To bylo rychlý. Kouká do dveří. Jako na něj teďka. Jako něco. Ty padej do boje, ty vole. Já odpočítávám. Vole, oni mi tam sežerou štrudl normálně. Aj zlové. Thank you.
Rip signál, no fakt. Tak to mě sere, ale... Tady je to lepší? Se koukám na to, to je právě batohu, vydržte, kteří. No super, že nechci klat tou dobu kamera, to je jako dobrá zpráva. Můžu na to, jak to je právě batohu. Milý? Kupili to jeden na 8000, tak nevím, jako... Jako ten signál se tváří silně, tak no, co je za problém? Vycházím. Vidujem, jestli to bude lepší. Nehrál se to právě vůbec. Proto jsem z toho jako překvapený, jestli to jako laguje. To je na Uriku. Jo. To je za tu kalbu. Aha. Jakože to cuká i venku, jo? Nebo... Je to OK, takže je to v tom baráku prostě. Tam je nějaký problém se signálem. OK, no, s tím moc neudělám teďka. S tím moc nevymyslím. Ano, dneska jsem kameraman v boji, přesně tak. Zapnul video tentokrát, abych viděl i ten feed, protože jsem ho neviděl předtím. Mám tady jednoho! Chybí po mně. Váží se to na mě, au. OK. Chápu, no. V tom bránku to je jako pakárna. Mám, jo, tady.
A teď to laguje nebo nelaguje, prosím vás? Mám sobě reflexku, ano. I tak tady na mě... ...palím. Já jsem takhle spěk jeho hlavy. Aha. Já jsem vole, když mám tady bez tak já jsem vykoupil trošku. Tak žlutý rovnou zůstaňte vevnitř. Jak to, že jste byli po 4 na životu. Ale ještě dáme jednu hru, ne? A běžte se doplnit kuličky. A běžte se doplnit kuličky a ještě dáme jednu hru, kde to potočíme. Přesně to tak. Je to větší hova? Nejsem pozice zdravotník bez zbraně, jsem pres, který samozřejmě jako správný pres není vůbec ozbrojený. To mám, když někdo střelí, tak abych mu vysvětlil, že po presu se nestřílí. Je to železobeton samozřejmě, je to jako litej železobeton komunistický, že jo, takže to je jako pakárna, ale... Co, na co mi přijde složenka? A za co? Kujka navrhla, že bych chtěl jako zážitek jakoby bezbolkou rozbít auto, víš, nebo kladivem. Jo. Tak říká, že škopíkou, víš, takže. Jo, takhle. Že přijde složenka. Že jo, to, oni jsou vždycky mají skvělý nápady. Nejlepší. No to jdu. Asi to tam nikdo nereagoval, tak jsem to prostě sebral. Máš dobrý, máš dobrý. A tohle? Hele, jak to dávám před tu kameru rovnou. Opí ob do chatu, že jo? Mňam, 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 mňam. Tohle si prostě neužijete doma u počítače, no? Jako užijete, ale nemá to tu hodnotu. No. No, jako nějak jsem tím nepohrdnul jsem. To bylo za odměnu. Já jsem si pak za odměnu dal říct. Jsem říkal, byla chyba, že jsme budeš. Oni tím pádem viděli, že jsme jenom dva a šli ze všech čtyř z kterou, že? Já jsem si, že to měl držet na... Co nějaký chytrý, ne? Tam máme... No, tak oni byli vystřílený v kuce hry vlastně, že jo? A odešli a v tu chvíli jsme tam byli už jenom dva lidi na 4 vchody, že jo? No, mě ta moje druhá smrt byla taková, že já jsem se vracel ze spawnu a prostě, no. No, oni už tam byli na ty schody, v čem měli, jo? Jak se to líbí zatím? Je to frustrující, že nemám ten skill. Tak to jinak neříkáš až hraním, ale... Ale to mám dobrý příklad. Je to, když hraješ StarCrafta 2, a není to matchmaking bronzová proti bronzový, ale bronzová proti platinový. Tak my se vás tam snažíme mít mixnutý trošku, aby to bylo... Hrajete, kluci. Jdem na to, hej. No. Ne to. To je krása, veď? Tak to zkus vzít teďka třeba za ním v oknu a tím skoupem se koukat dovnitř a jako ale opat, jako musíš jako vykouknout, vystřelit a skovat se, jo? Že to není jako, že tam můžeš zůstat stát a... A nebo to tam jít a vykropit. Jako přes tu chodbu se to dá... Tak seš chop zbraně a vyraž. Oh. Já vám už hrajete? Laco, dělej! Do toho! Jako... Aha. Tak já tady mám tajný informace, který samozřejmě nesmí slyšet útočníci, který už odešli, že bomba je tady přímo pod konem pod nima.
Jdeme s útočným týmem. No full auto, prosím tě. Upr- ne, na semi se střílí v budově jenom. To bylo co? No. Ale to ta zbraň možná občas dělá. Ne, to byl já, ale já jsem si šel z druhé strany taky to samý, když to nebylo, ono střílel mi trka za sebou, že to bylo jako OK. To jenom kliká rychle. A tady umíš klikat fakt rychle na týhle. Tohle jak myš, to co máš ty. Co? Co? Ne, nejdu nikam. To je prdele. Jsi čák, vole. Ale pojď sem. Musíš to hrát. A možná jo. Tohle se mě trápí. Já nepotřebuji mířit, víš co. Že já nepotřebuji mířit. Tady se nevyplatí moc mířit skrz ty mířidla, jo? Yeah.
No, on je na tý čtyřkový je procesorová jednotka, takže tam je taky něco takového. Tam je optický spínač jenom. Rikovo škola? Jaká Rikovo škola, pro boha? Nespomíne, jo? Ježiši Kriste, do prdele, já vylezu před lavca. Tak teď jsem měl kliku. Jeden je na Respu, jo? Tak teď jsem měl fakt kliku. Tak nevím, asi mě máš. Promaž se teďka brýdí ve sklepě, kam to nechci. Když to tam bylo, tak bych dostal signál. Yeah. What? I don't know.
Pár lidech a potřeba těch pár lidí jako zachovat. A pípání těch GoPro je hrozný. Já jsem si nesebral, myšel jsem jezdit do zadu v tom Tím sklem. A celkově to konstrukci těch brýlí. Tak konec nebo co? Jo, konec no. Tam dobrý, zajistit zbraně. Jo, a tady jen pár zbylek, jako jo, nahoře. Ne, dobře. Kafka, že už třeba není tak silná, ale... No, hlavně Tak, jak se vám to líbilo takhle zvenku? Vlastního, který nám přišel naproti, to bylo vtipný, no. Viděl jsem, jak běží, já jsem šel jakoby zleva, a viděl jsem, jak běží doprava. Tak jak se vám to líbilo, posádko? Jak to bylo? Takhle na pohled zvenku. Když jsem nebyl jako aktivní hráč, ale když jsem byl jenom jako pozorovatel, bylo to koukatelný. Teď se ještě řádně střílej, musím odstrojit to AKčko ještě. Dvě měly být. Čtyři jsou, no. Jo, super. Já to necítil, jsem o tom jako na těch skupinách. Jak jsi říkal, no, asi ten stream, protože vypadá aktuálně. No, to bylo dobrý, no. Break to pustil a úplně, what? Proč někdo dělal takhle? No, a já myslel, že to je kulák. No. Tak se říká, aha, tak se to asi může. Já to ještě pustím sválně, jak to zvládne rychle. No, takže jsem si... No. Tak to zní jako kulák, že jo? No, no pro neznalce. Jako follower. No. Tak možná se ještě zkus vystřílet tohle zásobník. Jo, tak to když tak tam do něj naláduje a pustí třeba Lacové, jak se to zkusí. Nebo Alešové, jak si vyzkouší ten tu zbraň. Bylo to prima, kolečně nějaká akce. Když tě hraješ, je to lepší, když hraju. Ale až to dalo se dívat. No, je to složitý se tam hejbat, aniž bych jako někoho ohrozil a zároveň jako... Překážel, no. No, nepřekážel, no. Teď už je prázdnej. Teď už je prázdnej, no. Jako, že i to bylo svítit. No. Je to boží, tahle zbraně úplně jako... Ty než s tím budeš hejbat dál. Měl si prst na spoušti a hejbat. Teď si zapomněl, že mi lidi. Jo. Radši takhle teda. Jaký je rozdíl třeba cenovej? Ale stálo 8 plus jsem do toho dával. Tam ta cena, co jsem začínal? Ta je třeba 3-4, no. Říkal, že ten rozdíl byl větší. No ale jako tady ta spoušť a to... Ale ten vnitřek je další 3,5 nebo něco takovýho.
ta optika na to je další, že jo, prostě jako kvanta peněz, tak další 2,5. No jasně. Takže... Hlaveň, hopa v komore, nevím, jestli máš měný. Zbraň, tak kupuješ zbraň bez baterky, ale aby střílela, tak potřebuješ baterku, zásobníky a kuličky, takže ty dáš 3 až 4 tisíce za to, za zbraň, uh-huh. Za baterku dáš kolem... Litru. No, pod litr. Ta dva mi drží dlouho, nebo se jako by rychle potřebuje? To se dobíjecí. No, jasně, já právě se ptám, jakoby, kolik cyklů toho. Já jsem ji nedobíjel teďka, takže vydržela 2 akce, nebo teď. No, myslím, myslím že to, že prostě to nemusíš řešit, jako třeba 2, 3, 4 roky. No, prostě 3 roky je drží, nic nemyslím. No, ty máš takové jako polní hulení, jo? To už jsem ptal Aleš na to samý. Hulení. Ježišmarja, to jsem neslyšel tady vůbec jako něco takového. La, ty vole. To je takové tady slovo, jako... Blbci, vole. Šel jenom rádit věci. Ne. Zvládnu. Tam něco je. To vše přepočet, vole. No. Ale Škopík si měl nějaký problémy prej s tím Titanem, ne? Že to jako přestalo střílet. Aby si to mohl naprogramovat. No já právě nevím, co tam je. Buď přes kompa, nebo přes mobil, nebo Škopík na to má programovací kartu. To je koupený nový, to se do zbraně teď dá. To se do toho bude teprve nacpanal, ten Titan. Super, to si prostě popučoval. Dobrý brýle, super to nevychází. Jsem to tady vytechoval postupně. Děkuji. Jo, to máte docela zpožděný, čeveče, když se tak to leze, tak je to jako daleko dál v tom čase. To je zase co za ten. Už jsi mohl pak, nebo na toho nevím. Dále, kakšme, bej. Já, že bych šel vrátit věci. Jo, bych vrátit věci v pohodě. Je to zajištěný, jo? Jo. Dobrý, já tam mám sobě ty kabele ještě, takže pohodě. To byla pučená. Jako tak. Proč? Můžu si z tebe vystřelit? Ní úplně. Já mám konverzi. Jo, to máš. No právě, no to je úplně jedno. Mám dotaz, můžu si zastřílet z té šílenosti? No, to neproč. Ale by ještě... Kousek. Tak nám vydrží, jo. Nevím, co to znamená. Tak to ještě vydržím já. Ale tam sabatrka, to jsou ty kvalitní, že jo, co jsme řešili s tím. To jo, ale ten konektor stejně není nic to. Jo. Tam baterky jsou v pohodě, nebo to je o konektory. To tam jo, na to není úplně hodná, no. No. Ale já jsem si udělal přechod, abych mohl zkoušet ty ledy, který mají obyčejnou tam, jo. Zjistil jsem, Že to máš vlastně, že jo, na tvář. Věku, že jo? Co? No, to je jako opěrka. Když to takhle, tak reálně si to s tím rázem obličí. Nesmíj se mi! Já se ti nesmíju! Já to slyším! Ne. To tady. Ne za ten zásobník. Tak jsem tě to řekl. Pravda. Zasekáváš se, že to jakoby, je to vidět. No, je zima, no, na to už. Na tom... Zima by se to taky kousalo. No. Ale ne, já se si nevším, že mám úplně suchou. Super. No, ti zajistí jenom. A tady si můžu zkoušet ještě tohle. Uh-huh. To je jako... Handgun, a to, co to je, nějaký 6 mm? To je plynová. Jo, ale jako nějaký... Je to čizeta. No. A to má... Svakně to dolů, jenom to svakně dolů, už můžeš střílet, už je natažená. Vítáš ti něco vůbec?
Sonička dostala zbraní, že se bojím. Zaketku si další? Jo, jo, zkusí. Krát nevím, jak dlouho bude střílet, protože je na ní docela zima. Ono to jsou ty plynový, ty expanzní, jakoby. Tak je chlad, že jo, tak... No, přesně. Tak jsi mě zajistil, jo? Dále možnou vstupy. Ne? Jo. No, už zůstal zavřená vzadu. No, máš sníčku v ní dozadu, jakoby ten závěr, zatáhni dozadu. A to je jako, že ti to se snaží být realistický. Jo, a ona už je, už to ona, ona jako namrzá v podstatě, no. Jo. Že se jako zůstává zavěšená vzadu. Ona je na ní zima prostě už. Ale to chodíš kolikrát? Pětkrát? Normálně. A daleko větší, to je reálná kope daleko víc. Ne, jenom jí natáhní, jakoby do natáhní, ona se zavěsila. Tak, vyndej zásobník, to máš na palci. Vystřel. Jako procvakní, ať se spustí kohout. Tak, super. A vrať tam zásobník a už ji nenatahuj znova. To jsem dělal, ale věřím ti. Super, podrž mi to už na vteřinku. A tohle to je taky to nasvěcování, že? Jo, to je ten tracer unit, přesně tak. Aleši, nech ty veverky, prej. Váží trošku těžší. No, ale taky trošku jako funkčnější. Tak jo, hele, vážení. Že to běhalo nějak jako rozumně. Já jdu ukončit pomalu stream, jdu se s váma rozloučit. Díky, že jste tady byli. Díky za sledování, doufám, že vás to bavilo. I když to bylo tentokrát trošku jiný. Trošku méně akční možná. Co? Nemám tady chrono sebou. Chtěl jsem měřit tu... Jo, já chápu, no. Co budete chvíli dívat do auta, než najdu, jak to ukončit rychle, jo? Hele, díky ještě jednou a uvidíme se možná večer, jo? Možná večer, uvidím, nic neslibuju. No teďka chvilku se bude vypínat, tak tomu dejte chvíli.